Dokola. Takže lidi, jdeme, my jsme dostali takový balík. Taky co to je? To je vysokotlaká míčka Karcher K2 Aha, Power Control. aha. A my se podíváme, co tam je. Okay? Dobře. Tak, Hele. teď. Tak já to teda otevřu. Nachystal jsem si tady super bezpečnostní nůž. A podíváme se, co je vevnitř, jo? Jo. Hele, teď jsem se trošku netrefil, nevadí. Tak, nicméně, OK, klasika, návod, na násilku. Bude zajímat až za chvíli. Tady je nějaký madlo, super. Jsou tady dva druhy trysky, já nevím, jestli to jde to tam vidět. Trysky, jedna je rotační a druhá je normál, perfekt. Zase madlo. kolečko a je tady poměrně dlouhá hadice, říkají, že to má být 5 metrů, tak jsem zvědavý, protože 5 metrů by bylo dobrý. A pak musíme poskládat tu pistoli a já teďka udělám To je kouzlo. dobrá lidská jako pistole. To je Počkej, já skoro to jako zkusím. opravdická pistole. A Mám moc teď, rád střílí, hele, ale... teď uděláme kouzlo, jo? My to pauzneme, já to rychle poskladnu. Tak, můžeme to zkusit, jo? Hele, nevím, jak dlouho to bude trvat. Tady je nějaký kolečko. To zkusíme dát dovnitř. Šlo to krásně. Tak, hele, nikdy jsem to neskládal, takže nevím, jestli mi to půjde nebo nepůjde. Ale kolečka jsou teda poměrně dobře. Tak, teď se podíváme na tu pistoli. To jsem teďka chtěl vzít. Ty jsi chtěl vzít pistoli. Tak vem pistoli. Já Jo. se podívám na to držátko tady, co přijde. Hele, No tak to je hezká a nejde s tom ale střílet moc. nejde střílet. Hele, tohle patří asi sem. Podívej se na to. Okay, tak. Jde to vidět z dálky trošičku? Mám jít sem. No hele, teď pointa je v tom, Piu. že my to asi potřebujeme takhle zacvaknout. No to by mohlo být, ne? Tady máš tu pistoli. Vypadá to minimálně Chceš? přesně na to. Chceš? Hele, ještě ne, položí, když tak takhle okej. Vypadá to přesně aspoň jak na tom obrázku. Můžeš zabrat ten obrázek, tak zatím a zabrat to, co tady máme teďka. To, co tady teďka máme poskládané, tak minimálně vypadá to stejně. Ne, můžeme pokračovat. Hele, tady jsem dal to madlo, jenom se to takhle nacvaklo, úplně easy deasy. Hele, zatím úplně super. Tady si nejsem úplně jistý. Nevadí. Pokračujeme dále. Hele, teď nejsem si jistý tím přívodem vody. Ale, jo, tady je. Protože jsem seděl na té krabici. A nejsem si jistý, jestli tady to se má vytahovat nebo ne. Nicméně zkusíme to tam našroubovat. Pak se podíváme do manuálu, jestli jsme to tam měli nechat. Hele, tady je super. Víš, co je tohle? Ne, Tohle se dá normálně do... ani to nevidím. Nevidíš? Ne. Tak to zaber tak nějak, aby to šlo vidět. Dobře, už to vidím. Tohle se dá do lahvičky s saponátem nebo šamponem na fasády, na auto. Já to budu jídat. Počkej. Já to chci jídat. Tak. A normálně, když stříkáš a umýváš, tak to si nabírá tady ten šampon samo. A mělo by to fungovat jako profi myčka, člověče. Můžu kam zapojit? Hele, zatím ne. A můžu ti taky Spíš pomáhat? kdybys mě pomohl. Můžu ti taky pomáhat? Určitě, podej mě tu pistoli. Jo. A můžu ti jako tam taky něco připojovat? Můžeme taky pauznit to? Můžu tam taky něco Pauznit to. připojovat? Šroubovat tu pistoli, takže se podíváme, jak se šroubuje ta pistole. Zvládneš to? Zvládneš to? Hele, takhle. Může? Jo. Tak podívej se na tu pistoli. Takhle to jenom tak zasuneš, přitlačíš a otočíš a je složená. Úplně fakt jednoduchý, ty brďo. Akorát si nejsem jistý, jak se teďka připravuje. Tady tohle je asi nějaké ovládání, to pak prostudujeme v manuálu. Tak, pojď tu hadici, Měnku. Co? Podržíš mi tu pistoli? Tak, a musíš taky ale trošku natočit, ne že mě, ale to, co děláme tady, aby tam šlo vidět v tom unboxingu. Tak, teď, to bych předpokládal, že se asi zapojí sem, že? Co si myslíš? Předpokládáme to správně. Obě dvě koncovky vypadají stejně. To znamená,
Podíváme se, jestli se to tam dá zapojit nebo ne. A já mám jako natáčet tvoji ruku a tvé hodinky. Ne, ty máš natáčet to, jak tady zápasím s tou hadicí. A jako když tam dáváš tu ruku, tak to natáčí tvoji ruku, víš? Fakt? Jo? Ne, to opravdu. Jo? Hele, no, moc mi tam nedrží, budu se muset pojet do toho manuálu. Tak půjčím si tu pistoli. A podívám se, jak se to na druhé straně dává. A klidně lidi dejte Hele, na like, druhý jestli to tak bylo. Na druhé straně to tam šlo poměrně, vidíš to? Jde to tam vidět? Jo. To šlo tam poměrně dobře zamáčknout. A tady si nejsem jistý teda. To budeme muset, podívej, ono se to takhle vyzvedne nahoru. Vidíš to? Tady se to takhle vyzvedne nahoru. A Taky rozmazaný. tady to takhle zamáčknu a je to. A máme připojeno, kámo. Já, Tak, vyzkoušíme tu rotační. já když s tím natáčím, tak jako vidím rozmazaně. Vidíš to rozmazaně? Jo. Aha, tak musíš trošičku dál, hele, můžeme Za takhle. tím Aha. slunkem. Dobře, tak počkej, Jinku. Tak, trošku to takhle se jako oddálíme. Takhle. Aha. Šlo to, ne? Jo. Tak, perfekt. Perfekt, hele, tu trýsku druhou zatím necháme bokem. Já bych řekl, že máme složeno, teď potřebujeme připojku na vodu, takže teď bych to na chvilku pauznul. Takže. Ale ještě, No ty mě budeš natáčet. ještě to pauzní, Natáč. chvilku, pauzní to chvilku. Tak, tady máme elektriku. Elektriku bychom měli. To je v pořádku, teď to postavím. A teď půjdu pro vodu. Tak, moment, já vezmu tady tu vychytávku. Tady tu vychytávku. Je za tebou. Ale... Já to vezmu. Počkej, mám. Počkej, já to vezmu. Jakože to tam natáhneš, tak to tam natáhni. Já si teď nejsem jistý. Já se tím nejsem. Ber. Ještě kousek. Hej, mě něco teče po ruce. No to nevadí, to je jenom auta. Tak já tam dám jako rezervu. Trošku to vytáhnu, Dobře. aby jsme měli víc hadice. Jo. Tak, nechám to zajištěné. Doufám, že to nevybouchne. No to asi ne, ale my jsme potřebovali připojit tu vodu tady. Tak. Oh. No, Tak. hnedka říkám, doufám, že to nevybouchne a vybuchlo. No a podívej se na to, jo. Tak Pozadnou tam vodu. připojím jenom easy deasy vodu. A teď bychom to mohli zkusit. Takže já pustím vodu. A uvidíme, co se stane. Vydaj pěkně na Ne, já ti ji pustím. Pustíš ji? Jo. Tady tímhle s tím. Já vím. Tak jo. Nahoru? Jak nejde? Asi nahoru, že se to točí. Au. Perfekt. No a máme to nachystané. Tak To podle mě jde. Že to podle mě takhle jde. Ještě to. Aha, jde to. Perfekt. Hustý. Fuj, tady někdo nablival. To můžeme. Tak to je teda hustý. Mělo by to být, tak pojď vyzkoušíme tu funkci. Hustý, jak chceš všichni tu hustý. Natáčíš to? Jdeme, já to chci. No počkej. Hustý. Funguje. Jo? Tak, pustí. Tak, To je ta vlnka. Natoč tady tohle, takže asi tak úplně nejjednodušší skládání, co jsem zažil, že? Mhm. To bylo fakt A co jednoduchý. tady tohle? A vyzkoušíme teda tady ještě tohle? tu druhou trysku. Já Ale to pum, už, a pimpa, pimpa, tak ukaž, pimpa, ukaž, pimpa. ukaž. Co je tohle? To je druhá tryska. Nevím, která je která, to zase říkám, doporučuji z manuálu si to prostudovat. Můžeme to vyzkoušet. A Jo, to je ta rotační, aha. Vidíš, ona se rotační. uká, Měří... pojď to. Ne, to by bolelo, ano. Uká, Jiní budeš mít Zkus mokré. to, jenom no, ale málo. tak jako točíš tam někde? jenom málo. Točíš tam? Jenom málo. To nebolí. Ještě? Perfektně. To nebolí. Tak. Super, rotační tryska, pak to vyzkoušíme na různých Zkus površích. tady tenhle. No to je normální. Tak, Zkus mi to dát na nohu, to bude bolet, to ne? bude bolet. Tohle je tlaková. Tak, pauzní to, hele, a potom, když tak nahrajeme další záběr. To budu já, zkoušíme- to se budu já tlakovat.